zničení letiště. A samozřejmě to byly všechno makety, protože to bylo všechno to. Tak jsme tam šli a začalo potom letom, tam se zúčastnil to generál, ten byl ještě plukovník. Plukovník Pika tam byl, pak tam přišel Gottwald, byli tam tři generálové ruští, důstojníci, kteří tam v té brigádě byli, byli tam instruktoři rusáci a začal u začátkem května, začal přesun, jsme se přesunuli, aby jsme byli jako blíž fronty, jsme se přesunuli na Černovice, to byla bez Arabie, říkám to dobře, možná, že Černovice bez Arabie. A tam jsme byli taky krátkou dobu se 14 dní a zpátky jsme se potom přesunovali do Proskurova a v Proskurově jsme byli zase krátko asi 14 dní, najednou přijeli Rusáci. Civilisti asi tři a jeden kapitán s nima, kteří nepřijeli, ale přiletěli, nechali si nastoupit naši rotu, tu ZU, a já si byl tedy ZU roty. Nastoupit, první řada tři kroky, druhá řada dvě, teďka ty civilisti chodili mezi tím a vybrali chlapy. 14 kluků nás vybrali, okamžitě všech to odepřeli zbraně a odezvali tam, zavěli se na to letiště jsme se dostali až do Moskvy. Moskvy z letiště nás přivezli nákladňákem do té školy a tam začal potom ten výcvik. Zase strašně, tam už nebyl ten bojový výcvik, ale sama to, ty morze značky. A takže spíš jako výcvik zpravodajský. Zpravodajský, dostalo, a to byla zpravodajská škola. Začala z tohleto, to jsme chodili do školy 6 hodin, končilo se 6 hodin večer a ještě po 6. po večeři jsme dostávali ještě zpátky jako opakování celé látky. Skutečně 3 měsíce to trvalo, než jsme ten to školu ukončili a bylo to koncem října jsme ukončili školu a když jsme tam nastupali na ty zkoušky, byste žastvu, jak ty chlapi na nás drželi, že každýho jednotlivce tam skutečně šli ke dveřím, jako maturanti. A sami ho tam, tak jsme to dělali zkoušky. A koncem října přijeli civilisti k nám do školy a nastoupili jsme do soukromých bytů. Ale to byly ty už koncentrační byty. Už jsme nesměli nikam chvít, museli čekat, až co bude. Jsme tam byli měsíc, bylo listopad a čekali se pořád, že půjdeme a nikdy nic se nedělo. Tak jsme byli až dokonce skoro až do Vánu jsme tam byli a v tom listopadu pro nás přišli zase Rusáci a říká, ahoši, připravte se, tak půjdete. Tak jsme se připravili, ale že bychom šli tam zpátky jako do baráku na Micopolné, odvezli nás za Moskvu do jedné chaty, to byla úplně osamocená chata někde u rybníka a jídlo nám tam vzali. Zase jsme čekali skoro celý únor až v únoru, říkali, a tak hoši se připravte, pojedete. Tak přijeli pro nás, letěli všichni, zavěli nás do letiště, sedli do letadla a odvezli nás do Lvova. A ve Lvově jsme připravili, tam jsme dostali potom zbraně, to jsme měli tu finskou dýku jsme dostali jsme samopal, německý samozřejmě, česko-německý a parabolu německou taky pistoli. Tak to byly naše zbraně, dostali jsme ty silné vaďáky nebo něco podobného. No a sedli jsme do letadla, to bylo koncem ledna. Letěli jsme a byli jsme tři skupiny. Naše skupina byla, to byla skupina Stas, pak to byl Jožka Hnuska, to byla druhá, to byl, nevím, Antoneto. A byly tři skupiny. Jedna skupina skákala u Ostravy, druhá skupina skákala u Vyškova někde mezi Brnem a naše skupina byla skákat, dostala úkol na D5 skal, Žáková hra, tady tohleto. A tak jsme letěli, tak první skupina skočila dobře stát, druhá skupina Hadovska skočila taky dobře a třetí skupina, my jsme pokračovali dál.
Jaký byl pocit, nebudu vám ho vykládat, protože to je příšerný nakonec. My jsme letěli a nad Brně nás chytili německé flaky. Teďka jsme viděli závěc po pravý straně, po lidí straně, přišel za tam a říkal, chlapci, připravte si. Říkám, na co? Připravte se, kdyby něco musíte skákat, třeba na město. Ale letadlo se utišilo a letěli jsme, já jsem na koupas, to dám, co jsem si děl, kam letím, naletím přesně jiný směry. Nic, museli jsme nechat, prostě až nás vyhodí. Tak jsme se dostali a letěli, až jsme se dostali asi po hodině letu, říká, rozsvítilo se černé světlo, rozsvítilo ho. Modré světlo, říká, hoši, a jdete. Skákal Emil první, pítel, to jsme měli zásoby, skákal Štefan, to byl velitel, a skákal jsem já třetí. Jenže ten seskok byl tak mizerný, tak se, ne, ze strany to, jak mě to bylo padat na konec, takže to, a já jsem se dostal na tu poslední chvíli, a já jsem zůstal vyset na Borovici. Na stromě. A byl silný mráz a to říkám, když jste pan nechal se do stromu dál. Ale nejhorší bylo to, když ty poprvé byly stát vodnější. A teďka mě přitahlo přirození takhle, ale bude srzná bolest. A já se houpal na ty věty, až ta, asi byly pravděpodobně přemrzí, co se aspoň vykladla, přemrzla větev, se mě ulomila a já zpět i s tou větvou dolů na zemi. Okamžitě odsledují všecko připravit zbraně a jídli na. Jenže, ještě stěší, že jsem si podíval ten kompas, říkal, letíme na jich. Tak kde vás vlastně vysadili? Tak kde vás vysadili vlastně? Ve Slavkovských lesích. Aha. Až mezi Jindřichovým Hradcem a Dačicema. Říkám tak, teďka, a to my jsme neviděli, protože jsme neměli, babiště jsme měli speciální mapy, byli všichni tady na to leto, Žádecko tady. Na tu oblast. Tak jsme potom se dali dohromady, ale až ráno jsme se konečně té hodně sešli dohromady. Tak jsme se ve 4 hodině sešli a říkal, tak co týká? Sedli, viděli, mapy vůbec nešli dohromady, říkali jsme teďka. Tak jsme si šeli psi štěkat a říkali, tak se musíme vědět těm lidi. Ale my jsme neviděli, a my jsme byli skoro v Rakousku. Říkal, tak co teď? Tak jsme přišli teď. Tomu jednou do jednoho stavění, byl tak osamocený, říkám, ale hoši, to se mi nelíbí tohleto. Bylo ještě asi 5 hodin nebo 4 hodin ráno, ale asi to byl nějaký statek, nějaký, co mi tak hraví nebo tohleto, tak se rozsvítil, říkám, tak půjdeme tam. To samozřejmá věc, veliké štěstí, že jsme narazili do Němce nebo tohleto. Jsme šli a to byla rodina Tumová. Tak nás přivítali, ale my jsme se vydávali, samozřejmě tyhle ty zbraně, všechno z těch holí lesí a padáky taky a všechno, tak jsme se dobro a říkáme, ale my jsme utečenci z Německa, říkáme dobu, můžeme se aspoň vás na tohle ohřát trošičku, říká, my ze všeho, kluci, pojďte, tak nás přijal, dostali jsme teplé jídlo a najedli jsme se a teďka říkám, ale Emile, z postranu, nebylo to z nebě vidět nic, říkám, Emile, ale musíme přece podat s panem, kde jsme. A tam jsme se právě dověděli, že se nacházíme Hřebanič. Město malé, to je vesnička, to bylo kolik malinká vesnička, jestli to bylo kolem 70 číslo domů. Ale říkám, tak a teďka musím jít někam do lesa se stáhnout, vyzvědat si vysílečku. Měli jsme severku vysílačku, výkonnou vysílačku, skutečně výkonnou. A šli jsme a teď jsme podali zprávu, kde se nacházíme. Už jsme viděli, že jsme si tam oni vyžádali mapu, aspoň normální cestovní mapu. A tak říkám, tak nedá se jít, tak jdeme do toho lesa. To jsme podali zprávu, kde jsme se nacházeli, jsme nacházíme tam a tam. 120 km od místa, kde jsme byli schozeni. No a tak jsme podali zprávu a okamžitě jsme dostali zprávu, okamžitě se přesunuli na své původní místo, které bylo určené. Dovedli si představit 120 km. Takže my jste to měli jako pěší přesunem? Museli všechno absolvovat právě do toho místa, jak jsme byli. Tak jsme museli poděkovat tomu panu
pan Tomáš si poděkoval a říká, musím jít. No, tak jsme si vrátili tomu, řekli jsme to Štefane, veliteli, a říkal Štefane, musíme si sebrat a musíme jít na svoje původní místo. Tak jsme si stanovili trasu, to bylo, nebudu, prostě byl nám směr Peřivov, Jihlava a Žďár, to jsme měli do trasu, tak jsme šli tam tedy a teďka postupovali jsme normálně a šli jsme až ke Štoku, jsme se dostali, u Štoku jsme byli v lese ještě na kraji lesa a čekali jsme, že půjdeme, musíme přicházet, protože ve dne jsme nemohli jít a to bylo ve dne. Říkám, musíme počkat, až se trošičku sotmí, tak přijedeme přes louku, zase do druhého lesa budeme pokračovat. Jenže, já nevím, co Česko se to dá to, vše to. Najednou šli dřevaři, přišli k nám, my jsme seděli u toho, ani bychom je pozdravili, ale šestý tyhle batohy jsme měli kus v lesa, aby tohleto. Přišli k nám a říká,